Krásný den, já vás vítám u druhého cvičebního videa. Děkuju vám moc za obrovskou podporu u videa prvního. Strašně moc mě to potěšilo, nakoplo. Znova opakuju, nejsem fitness trenérka, jestli máte nějaké pochybnosti, určitě cvičení konzultujte s lékařem. Určitě nechoďte do bolesti, žádný cvičení, který se cvičí v bolesti, není správný, dle mého názoru. A dneska budeme chodit a zaměříme se na ručičky, aby jsme měli pěkný svaly. Já tam toho zatím moc nemám, nevadí, to vyrýsujem. Takže jdeme na to a jdeme cvičit. Thank you.
třeba jako já, jsem příjemně zapocená, ručičky unavený, těším se, až mě zítra nebo večer možná už i budu polet. Doufám, že se vám video líbilo, budu ráda za like, za komentář, ale za odběr nejradši. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor s podzimem, ať jste hezky zdraví a fit a budu se těšit příště u dalšího videa. Ahoj!